brzo jsme dali branku, vytvořili jsme si 100% další tři šance, které jsme bohužel nedali a ty bych řekl, že rozhodli to utkání, protože kdyby se nám podařilo dát jenom druhou branku, tak bychom se víc klidnili, pak přišel ten výpadek elektriky a nechápu to, že to opět vypadlo a samozřejmě soupeř v ten moment měl trošičku víc na rozebrání si svých situací, proč prohrával, což jim pomohlo, má zkušený tým a podařilo se jim do poločasu srovnat na 1-1. A druhý poločas, my jsme jim vlastně skoro pomohli na oba góly. Při druhém gólu tam byly hrubé chyby individuální a při té třetí jsme sami jim nahráli hlavičkou v 16. Taky tenhle hráč, který to udělal, tak to udělal s Mijavou a vidíme, že se neponaučil, že to řešil stejným způsobem, že nahrál soupeři, takže soupeř dal tři branky, vyhrál, fotbal se hraje na góly a mě to hrozně mrzí, protože do toho výpadku jsme byli lepším týmem, aktivnějším týmem a věřím, že do poločasu bychom ještě jednu branku přidali, ale přišel výpadek a pomohl tu soupeři, takže blahopřeju jim k vítězství.